tím třetím oknem, jak jsme říkali, je prosperita. To je ekonomická svoboda, která je dlouhodobě součástí našeho programu. A my pozorujeme, že v poslední době se šíří naší ekonomikou jako mor dotace, čerpání. Naši ekonomiku to ničí, je to nespravedlivé. Takže z vašich daní je dotovaná nikým nevolená organizace hate free na to, aby prosazovala svůj jeden politický názor. Z vašich daní je dotován hotel a luxusní restaurace Čapí hnízdo a takhle bychom mohli pokračovat. A stát v minulosti, aby měl peníze ve státním rozpočtu na tyto nespravedlivé dotace, tak zvyšoval daně, ale ono to zvyšování daní nefungovalo, protože na to politici a ministři financí v minulosti zapomněli, že to není tak jednoduché, že by stačilo zvyšovat sazby daní a daňový výnos by rostl. Tak to ekonomika zkrátka nefunguje. No a tak odvrácenou tváří tady těch dotací byl rostoucí a stále rostoucí státní dluh. A to je veliký problém. Svobodní chtějí za prvé omezit možnost politiků zvyšovat daně. Tak jako podporujeme ústavní zákon o vyrovnaném rozpočtu, tak bychom si přáli po vzoru Švýcarska, aby existovalo podobné omezení i na zvyšování daní. Aby to politici neměli tak jednoduché. Aby byla potřeba například ústavní většina, ne pouhá prostá většina na zvyšování daní nad určitou úroveň. My si pamatujeme, jak nefungovalo zvyšování daní, když minulé vlády zvýšily sazbu daně z nafty. No a výsledkem bylo, že řidiči kamionů tankovali v Rakousku nebo na Slovensku a stát nevybral více. Místo, aby vybral 8 miliard víc, jak plánoval, vybral 8 miliard míň. To je minulost. A já jsem zjistil, že něco podobného se dělo i pokud jde o daň z přidané hodnoty. Já bych vám chtěl prezentovat naši myšlenku, kterou máme dlouhodobě v programu, je zopakována i v té naší brožuře Počítáme s budoucností. A sice, že my chceme jednotnou sazbu DPH, a to maximálně ve výši 15%. Svobodní vždycky říkali 15%, protože to bylo maximum, co povolovala Evropská unie. Toto omezení už nyní neplatí. Já bych vám chtěl představit, jaký dopad na rozpočet by mělo sjednocení DPH na 15% a jaký dopad na státní rozpočet by mělo sjednocení DPH na 14%, kdybychom se dostali pod tu 15% hladinu. Sazby daně v České republice, daně z přidané hodnoty, rostly z 19 na 20 na 21 u té základní sazby, z 5 na 9 na 10 na 14 na 15 u té takzvaně snížené sazby. A výsledkem bylo, že podnikatelé přiznávali stále menší a menší základ ke zdanění, tak jak sazba daně rostla. To platí jak u té snížené sazby, tak u té základní sazby. A výsledkem toho je křivka, vztah mezi základem daně, tou sazbou, mezi sazbou daně a výnosem pro státní rozpočet. Ve mně teď na chvilku se probudila původní profese ekonom, takže se omlouvám za výraz Lafferova křivka, jak ekonomové tento vztah nazývají. A výsledek je ten, že když sazba daně rostla z 5 na 9 na 10 na 14 na 15%, tak výnos rostl, ale stále pomaleji. A u té základní sazby, tam dokonce výnos daně s rostoucí sazbou začal mírně klesat. A výsledkem mého propočtu je jednoduchý závěr, že sjednocení DPH na 15% by ubralo ve státním rozpočtu pouhých 7 miliard korun a sjednocení DPH na 14% by ubralo ve státním rozpočtu pouhých 16 miliard korun. Říkám pouhých, protože je to z celkového výběru DPH, který je kolem 330 miliard a ten úbytek ve státním rozpočtu by představoval pouze zhruba 0,2% hrubého domácího produktu. A tady bych řekl, a to se vyplatí. Stát by o nějaké peníze přišel,
ale úleva, která by to bylo pro naši ekonomiku, podnikatele, spotřebitele, kteří by měli levnější zboží, by byla obrovská. Takže chceme se vydat cestou snižování daní, máme to dobře propočteno a kdo z vás by měl zájem o detaily těch propočtů, nejenom o tuto jednoduchou prezentaci, kterou máte k dispozici, tak bych vás pozval na malý seminář nebo na pracovní snídani v tomto tématu. Děkuji.